Takže nazdar lidi, tady Atria, já vás vítám u třetího dílu z Let's Playe z modpacku Attack of the B-Team, který teď dlouho nevycházel, za což se omlouvám, ale byly problémy s počítačem, který jsem vyřešil, takže vlastně mám teďka noťas. A problém je v tom, že mám vlastně touchpad a ještě s ním úplně neumím nějak fungovat a problém je v tom, že když chodím, tak zároveň nemůžu prostě měnit směr. Což znamená, že musíte omluvit to, že budu chodit trochu postiženě, ale tak to se dá dělat. No, já jsem si teda nechal mezi tím tady v téhleté výpalně, nebo nic, já nevím, jak to nazvat, prostě tady takovéhle automatická furnitura v podstatě, tak jsem si tam nechal dělat marble, který budu potřebovat na stavbu věže. Protože se stala taková nemilá věc. A prostě blbne mi ten touchpad, fakt se omlouvám, nejde mi to. Konečně. Stala se taková nemilá věc, že nám vlastně zmizel save z našeho předchozího světa, tudíž jsme museli začít úplně znova. A našli jsme tady takový krásný biom. A rozhodli jsme se, že si prostě uděláme takovou úplně obrovskou věž, ve které bude úplně všechno. Rozhodli jsme se, že tady necháme asi prozatím tu travnatou podlahu s tím, že prostě tady bude takové atrium, ve kterém budou různé ovocné stromy a já nevím, nějaká fontánka, tady ty sugarcany tu nebudou, to tady je čistě jenom dočasně. A vlastně v tomhletom díle, protože začínáme úplně od znova, tak toho ještě tady moc nemáme. Brzí mě to, že vlastně jsem nestihl nahrát z toho prvního světa. Že jsem nestihl nahrát video, ve kterém bych ukázal to, co Blue udělala za sklad, a sice s využitím módu Better Storage. Naprosto nejdokonalejší systém prostě skladu, který doufám, že v brzké době zase budeme mít. Takže vám ho určitě pak ukážu, ale do té doby prostě toho zatím tolik, ne že nemůžu, ale nechce se mi dělat, protože je to trošku obtížnější pořád hledat nějaké suroviny a podobně, takže já jenom teďka budu stavět, jenom jsem vám to chtěl ukázat, jak to vypadá z dálky, zrovna začalo pršet a dělám takový trošku cut a ukážu vám pak, co jsem postavil, respektive jak se pokračoval s tou stavbou, takže zatím se mějte. No tak jsem zpátky a rozhodl jsem se, že teda budu dokumentovat více průběh té stavby. Spadl jsem z toho, takže jsem se rozhodl, že když už jsem teda spadl, tak si konečně dojdu pro to, abych si mohl udělat ten krumpáč. Samozřejmě blbě umístěný blok je tam vždycky nadělá paseku, takže já jsem chtěl co? Já jsem chtěl krumpáč, jo. Takže jsem si říkal, že tak, brý, pickaxe a že bych si udělal žebřík. Trošku mi blbne myš, tak to prosím vás umluvte. A kolik je takhle z jednoho žebříku? Dělá se to takhle, že jo? Dělá se takhle, je dobrý, dobrý. No, tak si jich udělám pár. Dobrý, tohle bude stačit, navíc mi to úplně takhle vyšlo, dobrý. Tak, pusť, máme. Cože? Tak jo, dobrý. Nevím, co se to stalo, ale OK, tak nám to aspoň pěkně přesně vyšlo. A prodloužíme si tady ty tam. No, takže já teďka fakt jako ještě moc nevím, co budu dělat, dokud nebudeme mít úplně vyřešenou střechu nad hlavou. Tak, no a dívejte se na tu nádheru, co jsme si našli za bojem. Tady krásné vodopády, díra ve skále, přes kterou jde vidět na strom z kokosy. To je mimochodem díky modu Food Plus, který mám i tady v podobě těchto banánů. A tam jsou kokosy, tam jsou banány, tam jsou myslím pomeranče, tady je palma. Prostě je to super. No a začal jsem vlastně stavět už druhé patro. A
protože jsme natěžili teďka docela dost toho bazaltu. Ten se těží docela, ten se těží jako fakt docela jedno. Jo, já jsem tě ještě z výpalovny, jsem chtěl to. Víte co, marble. Protože už mi pomalečku dochází, ale tak co se dá dělat, no. Jsem zvědav, jak to bude pak vypadat, no. Počkat, teďka já to dělám blbě, že? No tak, co se dá dělat? Tak si to tady obkroužíme. Fakt musím něco udělat s tím, abych nemusel chodit takhle postiženě. Že mě to docela rozčiluje. Dobrý, dobrý, dobrý. Ustal jsem to tak. Teďka tady ty marble bricky se vlastně dělají tak, že člověk... ne. To je další věc, která mě štve, že se mi tady strašně blbě jako to scrollování není úplně jednoduché na tom touchpadu. Takže vlastně používám ty horní číslice prostě na klávesnici. Takže teďka na ty bazalty jsem musel zmáčknout trojku, abych si je vzal do ruky. Což je takové trošku těžkopádné, jako dá se určitě na to zvyknout, ale pro mě je to trochu neohrabané, poněvadž já jsem hodně neohrabaný a nerad si zvykám na nové věci. Zvláště co se týče ovladatelnosti, takže... No vlastně budeme tady mít jako úplně mega monstrózní věž, která bude mít, doufám, strašně moc pater. Tam vidíte mimochodem úplně obří stromy, které mě teda hrozně fascinují. To je z biomu, teda z modu Biomes of Plenty, který je dle mého taky naprosto fantastický a měl by být základní výbavou Minecraftu. Já vím, že to asi zapřísáhlí vanila hráči nebudou brát, ale mně se to prostě hrozně líbí. Je to, díky tomu je ta hra fakt jako daleko zajímavější. Ups, tak, musím si to počítat. Jo, mělo by to přesně být. Já si klepne, jestli zjistím, že to počítám blbě a že to budu muset pak všechno opravovat. A teďka už mám aspoň krumpáč. Předtím, jak jsem byl... Pojď. Jak jsem byl líný, tak jsem to pak mlátil vždycky tím brikem, aby to zmizlo. No a jsem zvědavý, jak to bude vypadat jako celé. My pak teda doděláme okna později, v závislosti na tom, jak to bude vypadat jako hotová stavba. Ale myslím si, že to nebude vypadat vůbec špatně. Dobrý, dobrý. Ah, ten nechutné. No, dobrý, dobrý, tak. Dneska se mi fakt daří. Prostě fakt s tím touchpadem je to zlo. Tak. Tak a pojď. Šup, a tam. Dobrý, už se trošku stmívá. Teďka bych nedal spadl dolů. No, tady doufám, že by se, tady na těch hradbách by se, no hradbách, tady na té stěně by se mi doufám nic nemělo spawnout. Aspoň doufám, no každopádně, že to bude mega monstrózní, bude to mít, já nevím, asi 6, 7 pater možná dejme tomu. Budeme tam mít, tady myslím, že v tom prvním patře, které je postavené pod náma, v tuhle chvíli, tak by měla být enchantírna, měla by tam být taková velká nádrž na XPčka, to myslím, že nebylo vidět v těch videích, v těch dvou ubohých videích, které jsem vydal z toho předchozího saveu, bohužel. Protože potom už jako jak mě štval ten počítač, tak jsem fakt neměl sílu nahrávat, natož hrát, protože to bylo fakt o nervy. Ale aspoň jsem tam udělal docela, udělali jsme si tam vlastně magma generátory, což byla docela zábava přenášet, prostě já nevím, kolik jsme jako možná tak 200 kýblů lávy, jsme vždycky se teleportovali do jedné oblasti s lavovými jezírky a tam jsme to postupně celé vybrakovali. Takže tady bude tohleto, ta nádrž na XPčka a to, vlastně strojovna bude dole, protože tam potřebujeme, aby byla možnost libovolně rozšiřovat tu místnost. No a pak v dalších patrech možná budou farmy asi. Normálně to si obstará Blue, ta je na to pedant, respektive mě to nikdy nějak moc extra nebavilo. A ona se zabývá hlavně tou automatizací, takže jí to bude určitě bavit. No a já se vyřádím v tom nejvyšším patře, ve kterém budeme mít vlastně díky modu Mr. Craze Furniture Mod,
budeme mít normálně jakoby vlastní byt, díky kterému si tam můžeme udělat prostě, ne, pracovnu, kuchyň, koupelnu, myslím, jako je tam to, jsou tam dost zajímavé věci. Myslím, že mají jako jakž takší praktickou hodnotu, myslím, že tiskárna něco umí nebo takovéhle věci, ale bude to spíše prostě fakt jako pro pocit, že to bude takové jako zajímavé. Dobrý. Já možná tady jako dokončím tady ten obchvat, jak já říkám. Tak a teďka potřebuji vědět, jak to mám. Tady je to vysoké už 4, že? I jo. Takže tady už by měla být ta vrstva toho bílého, což znamená, že uděláme ještě jedno kolečko tady z těch bazalt briků. No a jsem na to zvědavý. Trošku mě, už jsme to tam vlastně na tom předchozím světě už jsme to měli trošku připravené na cestu na měsíc. Teďka fakt musíme začínat úplně od začátku. Ať už se to týká prostě nějaké té jakoby té energie, že musíme znova začít dělat ty zdroje. Taky mě strašně štve, protože výroba těch strojů byla docela dost náročná. A už jsem si zvykl na to, že jsem si zapojil pěkně prostě redstone furnisku, která jede jako blázen. Takže teďka, když jsme vypalovali tyhle ty marbly a bazalty, tak jsem z toho opravdu šílel, protože to fakt trvá strašně dlouho. Zvláště když tam prostě člověk dá vypéct, já nevím kolik staků. A ono to pak prostě postupně se všechno pěkně pomaličku. Tak a já si stejně budu muset pro ten marble dojít, že? Jo. Tak co se dá dělat, no? A tak jako můžu už to začít, že jo? Stejně půjdeme dolů, tak rovnou. No a strašně se těším, až budu zase udělat ten jak se to jmenuje? Ten sklad s využitím toho Better Storage. Ono to funguje tak, no já vám to nebudu prozrazovat, protože je to prostě fakt naprostá pecka. A ten, kdo to nezná, tak se mu tomu nebude chtít věřit, ale myslím, že je fakt jako lepší systém skladování věcí prostě v Minecraftu není. Takže se fakt těším, až to bude hotové. No dobrý, tak srdíček máme tak akorát, abychom přežili ten pád. Tak dáme si banána. Dobrý a jdeme teďka do skladu. Tak teďka budu samozřejmě zase postiženě chodit, za to se fakt omlouvám. Mám v plánu si koupit myšku, kterou bych tady tyhle ty problémy eliminoval. No a jedem. Tak jo, takže tady vlastně v první potřebě je sklad a tam já nechci, vlastně jsem si nechal vypalovat. Tady bude teda ta strojovna, která samozřejmě postupem času dostane design, tady vidíte, že už jsme si udělali smeltírnu. Tady je takové, dobrý, nezašel jsem blbě. Tady je takové okýnko, díky kterému se dá vidět, co tam je, ono samozřejmě to vidíte i tady, to, že tam je kobalt, aluminium, maniulin, alumite, ale prostě takhle to vypadá fakt jako mnohem lépe. Takže tady je Tinker's Construct, no a tady je ta výpalovna a sezmu, no asi všechno. Tak, teďka už doufám, že to furt mi to blbne. Pomlouvám se, ale prostě s touchpadem nejsem spokojený, blbne mi. Takže už se těším na to, až si pořídím myš. Dobrý. Tak jo, tohle by mělo bohatě stačit na to, co mám v plánu ještě dneska. Přesně 100. Nádhera, přesně 100 briků, takže to je víc, než v tuhle chvíli potřebuju. Ale jak říkám, těch pater bude strašně moc. Já jsem doufal, že jak jsem byl těžit právě ten marble, že to vystačí tak na 3 patra a jako docela dost jsem se sekl. No, to bude vypadat dobře. A ještě pak tam doděláme okna. Dobrý. Tak, jdeme na to. Dun, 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 dun. Tak, super, no a jako naplní tohoto dílu fakt nebude nic jiného, než jenom prostě tady trošku, že postavíme tu věž.
A na nějaké ty techničtější věci, po případě zajímavější věci třeba. Ne! Dobrý. Když pro mě je dobrodružné i jenom pouhé. A teďka jsem to posral, co? Tak si tady plác... Ne! Sakra. Si tady plácneme takový stupínek, dobrý, tak si ho pak zničíme. Já musím... No, to jsem vlastně ještě zapomněl říct, že tady ten modpack má v sobě... Já teďka... Kecal bych, kdybych... Ne, to není microblocks, to je něco... Nebo možná je to prostě taková, jak to moje knížečka, jsou tam různé vychytávky a vlastně na to, jakým způsobem si tady usnadnit život v Minecraftu, no a jedním z naprosto geniálních vychytávek je výtah, který funguje tak, že vlastně dáte do čtverce dáte vlnu a doprostřed dáte enderperlu a můžete si udělat výtah. No a my si tady uděláme prostě výtah, pak odstraníme ty blbé žebříky a prostě uděláme si normálně výtah, který bude fungovat tak, že vlastně vy si poskočíte, třeba dáte dvakrát mezerník a ono vás to prostě pojď posune na další úroveň, kde je ten výtah. Takže takhle budeme mít zmáknutou tu horizontální, ne, pardon, vertikální dopravu a bude to vypadat snad hodně dobře. Je to super věc, no. A navíc vlastně tady jsou i různé takové, to nevím taky jako jaký je mod, tady jsou takové příšery, které jsou jakoby takový fake endermeni, jak tomu říká Blue. Oni jsou fialoví a oni se dají dobře pochytat a nějak mezi sebou i křížit nebo něco takového, prostě dají se hrozně dobře farmit a je to prostě přísun enderperel úplně za nic. No a taky se hrozně těším, jestli jste viděli, myslím, že to bylo to druhé video s Attack of the B-Team, kdy my jsme měli ty svoje minions, takové ty malé potvory, které prostě když jste jim ukázali co, tak oni zrušili nějakou oblast, takže tady prostě budeme potřebovat to trochu zarovnat, já se chci akorát podívat, jak to vypadá. Tady z těch vodopádů, no to je paráda. No, jako myslím si, že to bude vypadat docela dobře, jak to bude fakt vysoké, budou tam do toho dané ještě ty okna. Myslím si, že to nevypadá špatně, já samozřejmě nejsem jako nějaký extra stavitel, ale... Jako spojení tady těchhle dvou materiálů, myšleno Basalt Brick a... Marble Brick, tak jsem si strašně oblíbil, protože si myslím, že to vypadá fakt docela dost dobře. Vypadá to tak jako docela technicky. Dobrý, no, tak... Já si myslím, že tohle úplně stačí z nějakého toho úvodního dílu opět. No a... Já se budu těšit na vás zase v dalším díle, pokud se vám to líbilo, určitě dejte like, třeba subscribe a mějte se krásně. Takže, čau.